Dneska si zahraju hru Siphon Filter z PlayStationa. Nikdy jsem ji pořádně nehrál, myslím si, že jsem ji ani neměl, že jsem maximálně hrál demo. Protože vím, jak to vypadá, ale že bych nějak si pamatoval, že jsem se někam dostal, to ne. Ale pamatuju si to taky kvůli tomu názvu Siphon Filter, že? Takový srandovní jméno. Protože sifon znamená minimálně dvě věci, buď to bublinka tou vodu, anebo takový ten odpad u umyvadla, takový ten ta roura, jak je zahnutá, aby se tam držela voda a nešel smrad z kanalizace do bytu. Tak to jediný si pamatuju vždycky, ale že bych to někdy nějak pořádně hrál, to ne. A jak říkám, ani jsem to hrát nemohl, když jsem to neměl. Takže teďka uvidíme, o co jsem přišel. A pořád slyším nějaký zmínky o nějakém Siphon Filteru, že někde někdo něco, tak to asi je dobrá hra. Já už jsem to zkoušel spouštět, abych si tady všechno naladil, takže vím, že tam bude nějaký filmeček, ale ten jsem přeskakoval, takže teď si opustím celý. A vypadá teda docela dobře ten filmeček. Go, torch it. Burn it all. But what about the serum? Leave nothing. Now I will show you how I deal with informants. Finish him. With pleasure. These are the coordinates Ellis sent. Over there. Ty postavy, pravda, jsou už trošku kostrbatější zblízka. Executed. Leon, you find anything? The place is torched. I don't know what they were growing, but it wasn't narcotics. Romer knew we were coming. So what's our next move? We watch for the next viral outbreak. We won't have to wait long. Tak to bude trošku delší. Logan's report was clear enough. I want two additional teams assigned to this. Find Romer. I understand. Logan is my best agent. What do you want to do? Nothing. We will wait. We will wait and see what he can discover. Our WHO contact was correct. Tyhle ty žlutý nebo zelený asi nebudou nějaký tajný agenti, teda by svítili na dálku. How is that possible? It's not. Tak, tady je super muzika na začátku. Já nevím, jestli mám dát training video a zbytečně se s tím zdržovat. Ani nevím, co to je, ale je to video, tak já ne. Zkusím, když tak to bude ukončit. Mi to řekne, jak se to ovládá. Teď D-padem chodím. Ale jedna můžu mířit. Zoomování trojúhelníkem. Šmaria. Select a L2. Vybírání zbraně. Interface jasný, startem. Trojúhelníkem odvírám dveře a používám všechno. Střílí se čtverečkem. When you need cover from enemy fire or better aim to hit a target, kneel by holding X. You can also use X with the D-pad to crouch and walk. This maneuver will keep you silent and out of sight,
Jo, když chci být potichu, tak musím držet křížek. To já většinou chci všechno odprásknout na hlas. A s kolečkem něco ještě, ježišmarja. Začíná to být komplikovaný, ještě jsem nezačal. No. R1 automaticky zaměří na někoho. To bych si mohl zapamatovat. Chodí do stran, úkroky, L2, R2. Jasakra. Tak, nová hra, tady není žádný ani options, ani nic, tady nemůžu navolit. Rovnou jdu do akce. Nebudu dekodovat, co po mně chtějí, předpokládám, že to nebude tak komplikovaný. Zase filmeček, tak to se mi líbí. These are from our contact inside Interpol. Jenkins' team is already on search and defuse. You are the trigger. I recognize Anton Gerdu and Mara Aramov. Who's the other one? Pavel Kretich, Roma's communications expert. When you eliminate him, you'll also have to destroy his comm uplink. You'll be dropped into the strike zone when the firefight begins. You'll have an hour to find your targets and take them out. Do the locals know what they're dealing with? No. Tak, já už jdu do akce. Policajti to schytali. Takže počkej, tady to bylo automatické zaměřování. Tohle bylo ruční zaměřování. Tak. Jo, ještě tady to běhání. Je takový zvláštní, podle toho jde ta hra taky dost poznat. Vypadá, jsou nepřátelé. Ale by to mělo automaticky zaměřovat i takhle, bez toho. Takže nevím, proč bych měl použít R1. Ježišmar, už nechci střílet. Čekaj, něčím se tady... Jo, já si můžu jít náboje od nich. Tu už jsem sebral všechny. Ne, tady ještě je nějaká zbraň. A už vidím, s čím budu mít problém. Oni tady lezou furt? Asi. Tak to já radši zdrhnu. Jdu pryč. Že já když běžím a pak dám na stranu, tak on nezastaví a furt běží. A jenom takže tam budu běhat do kolečka. Místo, abych se otočil. Tady nic nevidím. Mám kontaktovat Lian Xing. Tuhle tu nohu zatočenou do strany si taky pamatuju. Žádná jiná hra nemá takhle zatočenou nohu. Dostal jsem nějaký... No, to je přesně ono. Já jsem chtěl teďka přestat a jenom takhle zatočit. A místo toho on začal tam běhat do kolečka. Takhle. No, uvidíme. Počkat, takže... Jo, tam byl ještě Select. A R1. Ne, R2. L2, R2. Aha, tímhle se mění zbraně. Já si radši nechám tohle, zatím. A tady, ještě se podívám, co mám vlastně udělat. Objektivy, počkat, mapa. A tam odsaď jsem přišel, tamhle nemůžu. Cože? No, uvidíme. Jo, takže eliminuj kravice. Zajímavý. A vypni nějakou elektriku do dveří a eliminuj Rhoemera. Parametry. Nemám eliminovat nějakého agenta. A vyhnout se poničení nějaký delivery systém nebo bomby. Briefing. Zbraně. Laser flashlight. Sniper. Option. Muzika. Počkat. Muzika. To bych měl ještě změnit. Pro jistotu jí dát míň, kdo ví, co tam je. Za licenciovanýho zase. A navíc ta hudba tady vždycky řve. No, tak už jdu na to. Jdu jinam.
asi nic nevidím. Tady je chodba ještě. Je to chodba? Bych řekl, že není. Já musím zpátky, tady to nikam nevede. Podle mapy aspoň. Já nemám něco na radaru, jak tam jdu. Zabijou ho, nebo mu musím pomoct? Radši mu pomůžu. Normálně bych si tu zbraň vzal, ale já si teda vemu. No. Tudy asi ne. Já jsem šel zpátky a to asi nemám. Když se podívám teďka na mapu. Mapa. To tady je to zabarikádované. No, kdyby se, počkat, ještě ty úkroky, ty by mi mohly, možná mohly pomoct. I do baru bych mohl jít. O, jsem prošel oknem. Tady nic není. Říkejte, že tady nic není, tady něco musí být, to by tady přece nedělali jen tak. A tady, někam to vede. Hele. Nepřítel. Je tu hej, tak já nevím, k čemu mám to zaměřování teda. Když ono zaměří automaticky sám. Nemůžu tam skočit, abych ho obral. Můžu. Hej, to sem. Náboj jsem si vzal. Čekat to zaměřování. To je automatický. Tohle je ruční. Ještě tady zkusím rozstřelit bednu. No, tímhle asi ne, já nebudu zkoušet radši nic jiného zatím. Až budu mít někde klid, to tady sice teďka mám. Zase chce něco. Liam Xing. Nejde tam zapnout titulky někde? Option. Quit, muzika, voiceover, zvuky, světlost. No, nevím, jak je to světlý, snad dobrý. Tak nejsou tady titulky. Nevadí. Hele, důležitá věc. Můžu se střelit tohleto. Pivo. O, to je vymakaná hra. Můžu se střelovat piva. Kravic. Mě vidí? Mě nevidí. Že já ho vidím. Můžu i vykukovat. Už nevidí. Headshot. Doufám, že nezdrh. Já mu chci dát headshot. Prčic, to nebude jednoduchý. Dobrý. Jsem čekal, že bude těžší teda. Jo, já si nemůžu vzít vestu, protože ji nemám poškozenou, jo. Aha, tam nahoře. Čekaj, nějak se dělá reload. 44 nábojů. Kolečkem ne. Trouhelníkem. Tak. A když se teď já podívám do toho, do těch misí, budu to tam mít zaškrtlý. Kravice jsem eliminoval a ještě mám zničit nějaký array. Co tam může být? Tady to asi nebude, v tom baru, ne? Tam je něco, co to je? By mohlo být ono. Co bych to nejdřív použil, než to zničím? Ne, je to ono. Array, zničit. Prčit. Nebezpečí, cože? Co se děje? On to zničil někdo za mě. Jsem si to ani neužil. Tu hej. Tohle mi asi jenom ukazuje, když držím to zaměřování, na koho to zrovna míří. Protože on to zaměřuje samo. A musí jich zbraně. Ještě se podívám tady za pult, tam by něco mohlo být. Hele, ono tam opravdu něco je. Shotgun. Vem si to. Ohoho.
Se mi líbí, že konečně někde schovají něco, co já najdu. Většinou vždycky, když jdu do nějaké místnosti nebo zákoutí, kde si říkám, tam něco bude, a ono tam nic není. Teď musím ale takhle nějak to vybrat, abych si to taky užil. Vyzkouším na nečisto. Tak, teď to vyzkouším na čisto. Co tady zkoušíš? To se tady kotrmelí klidně. Jsi měl jít na tělocvik někam, ale ne tady v akci. Očkat, teď se kouknu teda, jestli už mi to očkrtli, abych se v tom vyznal. Objective. Očkat. Jo, completed, oni to přesunuli. Takže teďka mám vyřadit nějaký napájení dveří. A eliminovat Rohoemera. Očkat, ještě se podívám na mapu. No to tam byla hned, jo? Samozřejmě musím někam přepínat. Tak, tady z toho zase vylezu ven. Na tu hlavní chodbu. Uvidíme. Tam jsou vlastně ty zavřené dveře, tam jak jsem šel poprvé úplně. Počkej, ale brokovnici, nešlo by to rozstřelit ta bedna teďka? Nešlo. Tak nic. A ještě bych mohl zkusit rozstřelit i to světlo třeba. O, vymakaný, no, tak to je dobrý. Tak už si kulečník nezahraju, protože na to neuvidějí. Takže já kdybych šel tamhle, tam to ale hoří, tam se nedostanu. Tady je ten hodnej. Nějaká chodba? Tak půjdu chodbou. Ale on někam šel. On to někam fakt vede. Sakra. Budou zloduši. Někde nahoře nebo co? Prčic, kde jste? To musím mířit ručně, ještě brokovníci jako blbě. Jak ty parchante. Ještě někdo někde. Co to je? No opravdu musím ručně, protože ta automatika sice ho zaměřila. Ale vůbec jsem ho nemohl trefit. Jsem to musel vzít do vlastních rukou. 13. Já bohu jsem to tady vyplýtval, počkej. Možná tady budou ještě nahoře, tak já si vemu radši něco jiného. Čekat, ono stačí jenom zmáčknout select. A ono to losuje ty zbraně, takže nemusím vybírat. Tam je nějaký zloduch zase. Dobrý. Musí náboje. Co je tohleto? Já radši to nebudu rozstřelovat. Tak projdu zase oknem. Nebudu chodit nějakýma dveřma, že jo. Tady je bedínka, tu bych si mohl vyrabovat. Vesta, já mám furt plno. Jsem nabil, já jsem nechtěl nabít, já jsem to chtěl odevřít. Ono to nejde odevřít, když mám plno. Aha. A myslel, že to odevře a pak mi napíše, že si to nemůžu vzít teprve. Zase chce kecat, je ukecená ženská. Ježiš mi dává nový úkoly. Objektiv. Ježiš, mám zase chránit tady ty marmlase, který tam bojujou. Co když, to nemám rád, když mám někoho chránit. Oni pak umřou vlastní blbostí a kvůli tomu to neudělám. Ježišmarja, ty parchante. Přímo do ksichtu to dostal. Ježiš. Já myslel, že už je tady volno. Tak. Jaký bych měl si koukat na ten radar? Tam tenhle taky nebyl. Ježišmarja, kde se tady berete? Doufám, že jich tady není nekonečno. Já mám furt plno. Dobrý. Žiju. To tady vypadá, kde je nějaký východ? Asi tamhle. All clear, jo. Bedna, to bude zase ta Vesta, že jo? Ne, M16. Doplnil jsem trošku nábojů na 150. Jsou nějaký temný zákoutí. To se mi vůbec nelíbí. Počkej, já mám baterku, ale. Mám takový dojem, že jsem ji dostal. A
to může mít jako, co je tohleto? No nepíše, ukažte. Jo, to je taser. Asi. A tohle je baterka. No a teďka můžu zhasnout akorát. A pak tady na mě někdo vylítne. No tady jenom bedno. Granáty. No, tak tohle jsem šel jenom pro tohle, jo. Pro granáty. Nějaká blbost, ne. Dejte mi nějakou tuhle tu zbraň a teď se podívám, kde jsem na mapu. No jo, to jinam nevede. To jako opravdu jsem šel přes tu hromadu vojáků jenom pro granáty, jo. No ale kam teďka? Jo, ještě tamhle bych teoreticky mohl. Doleva, takže na hlavní silnici a rovně. Ale se mi nezdá. Počkat, splnil jsem ten objektiv. Jo. No jo, já jsem je musel ochránit, tyhle mamlaci. Oni tady s nima bojovali a nevěděli si rady. Tak to jo. Já musím odevřít ty dveře, ale. Takže zničit nějaký power. Ale zbraň, tam plno. No, to ovládání, to chození je takový plynulý a že se naklání do strany, to je takový sice originální, ale mě furt nezranili. Ale to, co je? Co se děje? Někdo po mně střílí? Něco tamhle nahoře. Střípni. Tak, ještě jeden, já jsem ho moc dobře viděl. On chce víc ran, aha. No jo. To bolelo dvakrát, jednou když jsem ho zastřelil a po druhý když dopad. No a teď bych měl jít takhle rovně podle mě. A tam se zase nedá jít. Asi daleko. Ježiši, Maria další. Armáda na střeše normálně. Já furt žiju, to je už nějaký podezřelý skoro, už bych řekl. Že mě nikdo ani nezraní. Tak ty tam vylezli nový. Tam mi nabíhá nějaký ukazatel danger. Možná když naběhne úplně, tak mě teprve začnou trefovat. No, tak jsem to tady vyvraždil, to je sice hezký. Jenže já se půjdu jenom sem a tam... Tam nechci, ne? Jo, tím se vrátím dolů. Já jsem chtěl jít tamhle rovně. V bance jsem byl, v baru jsem byl, v Subway jsem byl. A tamhle za barem je nějaký čtvereček. Možná už to tam nebude hořet. No, jdu tam a uvidím. Jsem chtěl sice původně jít, ale ještě se podívám takhle za roh, tady doprava. Jo, tam nemůžu, tam to hoří. A jo. Dobrý. Já se zase vrátím tudy. Možná mohl bych zničit to auto, to ještě vyzkouším. Třeba tady ty houkačky. Teda, to je vymakaný, to jsem nečekal teda. Že budu moc zničit houkačky. A můžu odprásknout i to auto. To jako to bych ještě docela čekal, ale že můžu zničit houkačky, to teda ne. Tak, už se zase něco děje. Už se zase objevili noví nepřátelé. Tam vlítnu a všechny pokosím. Cítni. Tady lezou furt, ale. Tady vyplejtvám všechny náboje. Počkat. Já jsem se chtěl podívat tady, tudy sem. A tady to nikam nevede, sakra, kde jsem? No jsem dobře, ale nevede to tam. Tak já se ještě jednou podívám do toho podzemí. Můžu si vzít i baterku, ale když jsem se tady díval na tu mapu, no tak tudy přijdu a vede to jenom tamhle.
A tam nemůžu jít, protože jsou zavřený ty dveře. To jsou oni. No. A já musím vypnout ten proud. Není tady něco na tom sloupu? Není. Proč je tady taková tma? Moment. Na mě si nepřijdete, já si totiž vemu baterku. Tak to mi přepíná jenom zbraně. Musím si vzít ručně. Aha! Tak proto. Já mám furt plno. Jenže to jsem našel i bez baterky. A aspoň jsem objevil, proč je tady tma. Ten důvod, abych to nenašel. No, tak ty tady polezou furt, že jo? Tam něco bliká. Zbraň. Tak ty tady asi polezou furt, anebo už nepolezou, ale to je jedno, jestli polezou nebo ne. Protože asi tady sestřelím značku. Tak to už konečně nejde. To už bych opravdu se divil. Ještě to zkusím odsaď. Tak. 5 minut, tady můžu jenom parkovat. Co tohle auto tady hoří, proč? Už je zničený. No a kam teďka teda? Kde může být nějaká elektrika? Tudy jsem šel. A nikam jinam nemůžu. Do baru jsem taky šel. Tam jsem to celý prolez. V baru nebude vypínání elektriky. To zase nebude taková šílená hra. Nelogická. Ale počkej, tam byly ještě ty bedny všelijaký. Co kdybych tam udělal granát? Tady. To je blbost, ale můžu zkusit, jo. Granát ještě jsem nepoužil. Co to tam mám za zbraň? Počkej, to byla asi ostřelačka nebo co? Ne, takhle ne. Tak jak se tady hází granát? Doufám, že si ho nehodím pod nohy. Prostě zmáčknu. To jo, vůbec nic to tam neudělalo. Čekat. Co je to tady? Tady nějaký okno? Toho jsem si nevšim. Dejte mi nějakou normální zbraň, nebo to nedopadne dobře. Rokovnice, tohle, jo, to je ostřelačka. Málo nábojů, sakra. Kašte. No jo, já jsem jinde. Zákaz procházení, nebo jak se to překládá. Ty bedny jsou takový nějaký zvláštní, já mám chuť pořád rozbíjet. Tady dlouho nikdo nebyl. Tady budou hodní lidi. To nejsou hodní. Když mě to zaměřuje. Mě dojdou náboje, to není dobrý. Počkat, tamhle, oni teďka si vyměnili. Ježišmarja, nechte toho, počkejte. Tady musím zorientovat. Si vyměnili role. Nahoře jsou hodní a dole jsou zlí, jo. Já se tam chci podívat totiž. No jo, vždycky byli zlí nahoře. Tak co je tohleto? Oni zase... Oni furt doplňujou. Já vím, že je tam ještě jeden. No, já už nemám náboje. Naštěstí oni se perou mezi sebou. Co bych si sakra vzal? Tohle. Doufám, že tady budou nějaký náboje. To ovládání, s tím mám trošku problém. Doplním si ještě snajperku. Tady taky něco leží. Je sice dobrý, ale já jsem došel jenom sem a nic. Kde to jsem? Jo, jsem tady. A tamhle je ten... Jo, to bylo asi to okno. A já jsem sem došel a nic jsem nevyřešil. Nechcete mi říct, že to bylo jen tak. Tady nějaký divadlo. Tam nemůžu, to je jasný. Já potřebuji tu elektriku vypnout. To mi nechcete říct, že tohle byl jenom bonus, abych si sem vzal snajperku a tak. To ne. No asi jo.
jsem z toho blázen teda. Tak a tady podle mě bude ten čtvereček na mapě. Není. A nemám vylíst na tu bednu a přeskočit to, tam kam se nesmí. A to nikam nevede, ale. Ne. Počkat, ale tady je nějaký zámek. To bych mohl zkusit rozstřelit, ale to taky nebude ono. To ono, to je ono. A to tady nikam nevede, ne? Jo, ono to vede, podívejme. A sakra, což se zabiju? Elevátor, switch, aha, to jsem vůbec neviděl na té zdi. Už jsem to chtěl skákat. Ne, přijel výtah. Jedem, někam jedu a tady to vypnu. Ne, co se, pokec. Najdi to a odpráskni to. Teda vypni, no. Co to tady skří? Mám to opravit bazukou. Kabel. Urvaný lustr. A je tady světýlko. Ty jo, no to jde. Tak to jsem opravdu teda tohle nečekal. Takový nenápadný světlo, vůbec nic tam není. A ono to jde zničit. Tak to tady ničit nebudu, abych tady neviděl. Můžu jít krz tohle? Nemůžu. Sakra, tady je tma, to já nemám rád. Protože pak tam někdo vybavne. Aha, to je zeď. Tady jsou nějaký telefony. Co to je? To se nikam nevede. Já mám použít fón. Aha, pane bože. Tak to bylo celý, jo, tahle ta páčka. Jsem čekal nějakou akci. Dejte mi tohleto. To už jsem 15 nábojů, a sakra. To není dobrý. To asi mám radši 12 nábojů, ale... To asi vemu radši pistolku. Tak, jedem. A teďka do dveří, do toho podzemí. Tady se zase objeví nový nepřátelé, že jo? No. Tak konečně teďka vím, kam mám jít. Akorát nevím, kde jsem. Jo, já jsem tady. Aha, takže jdu blbě. Už to vím, už to znám, jako svoje boty. Tady musím do okna. To je takový nenápadný okno, který pořád míjím. Ty parchante, kde jsi tady vzal? A ještě mě snad ani jednou netrefili, to se divím teda. Už se mi tomu nechce věřit, doufám, že tam nemám nějakou defaultní nesmrtelnost. Nebudu zase, že jo? Na radaru nic. Ty vado, na radaru nic a tady jich je za zády hromada. Mrtvej. Mrtvej. Co je zase tohle? To už je hodnej, dobrý. Přišel další, to odprásknu, ani nemrkne a hnedka jdu ke dveřím. Už tam zase jsou nějaký nepřátelé, ale ty mě nezajímají, já jim zdrhnu, to ať si poradí oni, tady už je to otevřený. Kontaktuju ženskou. To vypadá na konec. Oni mi přidali úkoly. Tagnout bombu v terminálu. Ještě musím eliminovat toho Rohoemera. Jsem na něj úplně zapomněl. Teď zase nic nevidím. Asi si tam musím dát asi tu svítilnu, neboli baterku.
tady už bych to radši vypnul. Tak, dostal jsem se k metru, nebo k čemu? Není tady nikdo? Vypadá, že ne. Ale určitě tady bude, tady je to taková přestřelková místnost, ježišmarja. Ježíš, on tam prodává stupenky, ten parchant. Tady ten. Tak, vyřešil jsem to. Nevyřešil. Oni je tady snad vysazují z toho metra, nebo co? Všechno. Doufám, že jo. Nabiju si. Tady bych si vlez takhle sem dovnitř. Tam určitě něco bude, nebude, nejde to. Tak teď. Jede metro, jestli se tady objeví. Ty oni fakt přijíždějí tím metrem. Tady jsem chtěl ještě zničit ten automat na Coca-Colu a tak, že mě nedají pokoj. Tu hej, dej sem bouchačku. Nabiju. Za mnou nebo někde tamhle, já ho vidím. Ale tam bych moc nechodil, nebo to je nebezpečný. Tak jsem ho radši zastřelil. Když chodil po kolích, aby se mu mohlo něco stát. Tak. Tady jich bude asi nekonečno. Už mám ten pocit po několikátý, ale nikdy nevím, jestli je to pravda. Radši půjdu dál. Proto nepotřebuju. Co to je? Otevření dveře to nebude jen tak. Telefon. Radši pryč. Pryč. Tam možná byly ještě nějaký věci, náboje a tak, ale oni by tam furt lezli určitě. Takže tady máme exit. Zase chce kecat, já chci ničit tady ty automaty. No jo, teď já jdu na tu bombu, prosím tě. Jenom si tady takhle trošku zastřílím, tak. Ten druhý bych mohl použít, jestli z něj vypadne plechovka. Nevypadne, nejde to použít. Co to zkoušíš ty? Jak to, že je tady zavřeno? Bude to odevřít, doufám. No nepůjde. To je průšvih. A nedošel jsem zase tam, kde jsem byl. Asi ne, ale jak to? Ukažte mi mapu. Mapa. A určitě tam nahoře musím něco zmáčknout, abych to otevřel tady dole. Někdy někde nějaká páka. Ježíš, tam jich bude hromady. Poprčic. Už to bylo nebezpečný. 10 nábojů, potřebuji jenom zbraň. Tak. Já nechci jít zpátky, tady zase se budou objevovat, ale určitě tady musím něco zmáčknout. Počkat, podíváme se na mapu, jestli tam je nějaký čtvereček. Támhle nějaký čtvereček, pane bože, úplně na druhé straně. Pryč. Ještě bych mohl vyzkoušet pomalý chození. Jo, plížení. Ne, žádný metro ať nejezdí. Já se s nima sice poradím, že jo, ale... Tak kde to je? Už je to tady, už je to tady. Tady něco bliká. Přede mnou. Tamhle. Co to je? Nebo no. Teď nevím, jestli mi říkala, abych to odprásk nebo ne. Mi říkala, abych do toho nestřílel. Jo. No je to logický trošku, no, abych nestřílel do bomby, na kterou zrovna koukám. Tak. Už to tam není, takže teďka, že by se mi otevřely sami dveře, jo. Počkat, tam, ne, to není čtvereček už, to je jiný. Potřebuji zelený čtvereček a ten jenom v lower terminálu, takže jdu zase zpátky. Jestli to tam bude se zavřený. Ale tohle by bylo teda divný, že bych deaktivoval jen tak ležící bombu.
a díky tomu se mi otevřely dveře. Tak uvidíme. Zdá se, že už došli i nepřátelé. Už noví nejezdí. Nebo je taky možný, že ty dveře odevřela ona, ale to je blbost asi. No, ona je neodevřela, protože jsou furt zavřený. Sakra. Takže jsem to nevyřešil, já jsem vyřešil jenom část. Ani nevím, jestli tam teda mám. Mám eliminovat toho mamlase. Rohemera. No určitě tam mám jít. Že to někde nějak musím odevřít. Takže tady budu se bloudit. Na mapě nic nevidím. Co je tohleto tady v rohu? Není to čudlík? Není. Tam jsou nějaký dveře, já tam jdu. Ježiši, vlak. On to nikam nevede, já tady riskuju. On tady ani nejel naštěstí. Tak vemu to tudy, tady jsem ještě nebyl. Teď tady pojede. Už mi svítí do cesty. No, abych mohl nastoupit, jenže ono to tady nestaví. Mě zajímalo, jak je udělaný konec tady toho tunelu. No, kdybych tam šel, co když tam půjdu? No, ale někam vede. Tady mi to zakáže jít. Co to sakra je? Teď já odejdu z mapy. Tam bude asi jenom normálně. Já už nemůžu jít. Jsem si tam dal mapu zrovna v tu chvíli, kdy už jsem došel na konec. No. Takže neviditelná stěna. No. To je sice hezký. Ona mi možná řekla něco, jak to mám udělat. Jenže pak já vím, když mi tam nedají titulky. Tady v té buce by mohlo něco být, jenže tam nic není. Akorát pistol potom gangstrovi. To je něco, co by mohlo hořet, co kdybych to odprásk. Plyn. Tady mám furt, hele, M16, aha. Tak to jo, to si vemu. Tady něco vypadá, ale tady zrovna tady na té druhé straně něco je. Ale to bude jenom bonus, tady budou nějaké věci. Nebo ne? Tady je tma. To znamená, že tady můžou být schované věci. Ale. Ježišmarja, jsou schovaný nepřátelé. Plný danger mám. A nic mi ne... Už mi dělají. A už mě zabíjí. Protože ho nemůžu zabít, a je hajzla. To je hodu, tak ty mi dali. To málem nepřežil. Já teď už vím, že smrtelný jsem teda. Fuj. Asi měli taky vesty. A to jsem si to tady před chvíli ještě málem přepnul na baterku. Jsem nad tím přemýšlel, když je tady ta tma. Ale blbý je, že já jdu třeba dopředu, oni za mnou vůbec nejsou. A pak najednou se objeví přede mnou i za mnou. Přelez to? No, už jsem celek, že to nepůjde. To byl nějaký blbý polygon, teď to vypadá, že to vlevo propadlí. Tady nic není, tady bude zeď. Tak teď si tu baterku musím vzít. A podívejme se na to. A tady ještě nějaká děura. Jo, to je ten elevátor, já myslím, že už tímhle odevřu ty dveře. Dveře vlastně nejsou elevátor, že jo. A než si jdu dolů. Šmejde. Takhle se bojuje. Nechat mě. Počkej, co bych si vzal brokovnici, abych to s ním vyřešil a raz, dva. Neseš. Tak. Nečekal, co tamhle běhá ještě jeden, já vím. Já jsem ho tam viděl. No. Nechám vás tady si hrát, já mám důležitější práci.
Je potřebuji odemknout dveře, tak to bude ono. To není ono. Bude až tamhle vzadu. Je něco, co připomíná telefon určitě zase. A ty po mně nevíš. Ty jsi ale blbej. Já mám taky měl brokovnici. Jo, já jsem přišel do té spodní mapy jinudy. Já ty dveře vůbec neodemknu. Aha. Tak to jsem nečekal. Tak teď si ale vemu jinou zbraň. Tohle je jenom na blízko, tady do těch choreb. Tohle bylo asi jenom na dálku. Krucinál. Tohle chci. 40 nábojů, to není moc. Já nechci skočit do kolejí. Tak, opatrně. Tak kde je ten, už asi nevím, jak se jmenuje. Rohoemer. To bych asi neměl jít tamhle někdo. Tu hej. Tak. Projede metro. Se přesunu radši sem. A vždycky mi to musí vyjít na nějaký sloup. Brokovnici už mám na maximum. Oprčit. Fuj. Samý shotgunáci. Dobře, chtěli jste to. Abych zapadl do party, tak si takhle, co to je? To je koš? Asi jo. Nepřijedou? Vypadá, že ne. Co to bylo? Jak failed? Co to? Jak to, že to vybouchlo? On měl vestu, to je jediný, co jsem zaznamenal. Počkejte, já jsem to nedeaktivoval. Tak sakra. Tady máš bombu, tak ji deaktivuj. Nebo pořád mi tam bliká, aspoň na radaru. Už je asi deaktivovaná. Když se podívám na mapu, tak tady nebude, že jo? Samozřejmě tady není. Myslím, že se šlo druhou stranou. Tak příště musím opatrně jít teda. S tímhle ovládáním je to sice trošku horší. No, bylo to jinde. Teď nevím, jestli tam nebo tam, takže to zkusím sem. Zkusil jsem to dobře. Rychle. Dobrý. Je tady nepřítel? Není. Tak, já si tady ale vemu brokádu, protože vím, co mě tady čeká. Aby mělo být lepší. Tady někde hned za rohem byly nějaký bonusy. Tady. Zaměřil. Tak je zaměřený nebo není? Kam střílí? Ne, ono nezaměří. On sice ten zaměřovač tam zobrazený je. Ale on tam nestřílí. No ale tentokrát jsem to přežil líp. Každopádně oni se tady objevili, až když jsem šáhl na tu bednu. No, ale to byla asi náhoda. 5 nábojů to není moc. Jsem polovinu vystřílel, kdo ví kam. Tam nepůjdu. Musím sem. Sakra, tady zase nic nevidím. Ne, ježišmarja, už jsem tam viděl, jak tam spadnu. Ty šmejde. Jestli budeš hrát se mnou. Se mnou si teda zahrávat nebudeš. Protože já použiju manuální střílení. Do nohy.
Jež, to bylo špatný tlačítko. To bylo vedle. Tak. Ještě vás tady oberu, abych měl nějaký náboje. Že na brokovnici to nevypadá. To by mít ten jeden náboj na toho brokovničáka, co tam bude nevinně stát a nebude vědět o mně vůbec. Tak, nevím, proč je tady teda přivolávání výtahu tady to. Když já tudy přece nemůžu přijít nikdy. Pět nábojů, dobrý. Tak. Nemusel jsem tam doufám nic zapínat. Takže teď jsem tady. Tady ale potřebuju lepší zbraně. Mám jich dost. Tak, potřebuji sem. Teď se tady opatrně vyčistit. Nebylo moc opatrný, ale zatím dobrý. Sakra, jich je nějak víc mrtvejch, než jsem jich zabil, ne? Tak brokovnici mám plnou. Jo, já jsem je zabil vlastně předtím přes ty mříže. Teď musím dát bacha. Moment, mapa. Tamhle nějaký čtvereček, to bude asi bomba, oni asi odpálili, nebo já nevím co. Počkat, ještě se podívám tady na objektivy, jenom ho máme eliminovat. Někde nikdo. Nějaký záblesk jsem tam viděl, to byly světla. Půjdu radši druhou stranou tentokrát. Co je, ono ho to nezajímá. Tuhej. Radši nabiju. Kde je ten parchant? Někde tam? Kdyby to mělo normální ovládání, tak bych přelez třeba tam na druhou stranu a tam odsaď z dálky se to snažil vyřešit. Ale tady s tím si to nelajznu. Tudy tam nepůjdu, to ne, to bylo nebezpečný. Já to jim ještě tudy. Není tady nikde nikdo. Tady je to asi ještě v pohodě furt. Teď to začne být zlý. Můžu mát vestu. Ale snad ho trefuju. Je mrtvej. Ale to nebyl on. Tam něco je a to bouchlo. To je ta bomba. Už tady doufám nikdo nebude ani nikdo nepřijede. No tady není, tak já to deaktivuju. I'm setting a beacon. Wait, Leon. This one's different from the others. It has a shorter timer. That's not viral. Too late. To zase jo. To je pěkný. Save note. Co je? Nemá slot. Chceš vytvořit? Chci. To byly pěkný filmečky teda. Zničí celý město, metro, který vybouchne. To zase jo. Akorát je trošku divný, že jsem to přežil teda. Ačkoliv poprvé jsem to nepřežil. No. Nevím, jestli jsem to rozstřelil já nebo oni. A oni by si to asi neodpráskli pod nohama. A kdo ví. Where's Romer? My video feeds are dead. Last visual had Romer moving towards level 1, and Girdu was moving through the main tunnel just beneath the street. The ramps down here have collapsed. I'll have to find another way up.
Musím najít jinou cestu ven. Tak to jsem zvědavej kudy. Jediná možná cesta, kudy se dá jít. Aspoň tady nebudou nepřátelé, tady vidím bednu. Vestu mám. Hele. Jdi pryč. Umři tady. Tak, hodnej. Ještě by mě zapálil. Zas ne? Dobrý. Nepřinesi mi něco? Nepřinesnu. Hlavně, že řve. Nejsou rozbitý dveře, takže já musím sem. Počkat. Co to je? Co tady děláte, vy blbci? Máte být všichni mrtví. Nula nábojů. Ostřelovačku jsem ještě nevyzkoušel. Musím si vzít zase tohle. Co on mi přines? M16, no ale málo. Sem můžu, tady ty plameny jsou nějaký takový nebezpečný docela. No, ještě to nikam nevede. Hlavně, že odsaď přišel. Tady taky nemůžu. Tak musím se mnou. Takže tady to nebude v klidu bez nepřátel. Počkat, já budu muset asi na to metro. Ženská poradí. Some of Romer's stashed explosives and cleared from my side. No, co mám vůbec za úkol? Dostat se pryč. Objektiv. Exploziv. Mám najít exploziv. Výbušný cache. Co je to cache? Odprásknout nějakou cestu na ulici a ochránit zase agenty. A toho Rohoemera jsem ještě neeliminoval. Tamhle je zase nějaký čtvereček. Zelený. Tam se mám dostat. No já bych vylez tady nahoru. A nikam bych stejně nedošel. Možná tamhle něco. Ježmarja, tam ne, tam je oheň. Ne, tady se prostě vylíst nedá. Sem se taky jít nedá. Tak já musím sem. Ne, všechno tady hoří. Ona mi něco řekla, poradila mi, co mám dělat, a já vím prd. Tady nějaká bedínka, to je s tím, s tou vestou, která mi je na nic. Přece zpátky nepůjdu, to je blbost. Když jsem došel sem, tak mi přece neřekne, jdi zase zpátky tam, kde jsi byl. No, to říkám. Normálně tam, kde jsem byl, jenom najít nějakou cestu dál. Takhle jsem měl jít, takhle jsem. Co je tamhle to? Tam jsem byl, tam nic nebylo. No, tady mi něco poradila. No, tady jediný, co se dá, tak podle mě by mělo jít tady na to vylíst. Prdlajs. Co mám za věci? Já si nic novýho mít nebudu. No. Tak co tady, sakra? Nebude tady nějaká šachta někde? Co je tamhle to nahoře? Že bych vylez? Asi byl most. Bych vylez tady na to. Tam vyskočil. Jako smysl by to dávalo. Je tam nějaká divná textura, ale nejde to rozstřelit stejně. Nejde to třeba posunout. Se mi nějak nezdá. Co tady to? Puste mě. Já jsem Zakis. Tak co tady, sakra, ještě jednou se podívám teda semhle. Nikam se nedá, nedá. Tady když vlezu, tak taky nic. Tady dovnitř líst nemůžu, ani to nejde. Navíc to tam hoří. Sakra, ona mi něco řekla, kdybych ji pořádně poslouchal. Mám odprásknout.
nějaký průchod, ale to asi ne teď. Spíš bych teďka měl najít ty výbušniny nějaký. Parametry. Nezabij žádného agenta, nepoškoď bombu. To jsem do té první střílel. Já jsem rád, že jsem naživu, blablabla, jsem pod zemí. Vypadá, že Remer. Měl zaminovaný celý metro. A výbuch byl část jeho únikového plánu. To je hezký. Ale co teďka já tady sám? Tamhle na radaru mi to něco ukazuje. Že mám jít asi tímhle směrem. No jenže tímhle směrem jít nemůžu. Tady všechno hoří. Hasičák nemám. Ježiš, já jsem vběh do ohně. Tak teďka aspoň to bude znova. Get on the wire and tell Benton that the subway is a decoy. The main bomb is somewhere else. Where's Romer? My video feeds are dead. Last visual had Romer moving towards level 1, and Girdu was moving through the main tunnel just beneath the street. The ramps down here have collapsed. I'll have to find another way up. Takže bych otevřel dveře. Ježišmarja, jak to, že tady to jde? Tam to nešlo. Ale tady mi to nepomůže k ničemu. Zkusím ještě jednou vylíst na ten, na to metro tam. Ježiš, jdi ode mě, sakra. Tak, tady budou ty dva. Že tady nejsou. On běžel nahoře potom. Jenom náboje. Tak, mě zranil Parchant. Tam běžel nahoře. Tak tady z té strany na to mám vyskočit. Aha. No jo, no tak přece jenom, já jsem tam chtěl tamtudy. Tam je to ale zkosený. Tam jsem se nemohl zachytit. Tell them to stand by. I'll find some of Romer's stashed explosives and clear it from my side. No a kam, já dojdu na druhou stranu, dobře, to je sice hezký, ale já bych si měl vzít nějakou, počkat, vyzkouším tu ostřelačku, ještě tahám sebou od začátku, ještě jsem ji nevyzkoušel, tam je tma, já tam nevidím. Trojúhelníkem se zoomovalo, myslím, že jo, a kolečkem zpátky. Zoom 36krát. No, nevím teda, úplně bych neřekl, ale dobře. 30 nábojů, sakra, asi radši vemu asi brokovnici, no. Asi nebylo dobrý. Prčic pryč. Dejme něco jiného. Tu hej, a tamhle ten měl ale vestu. Bude ještě tuší. Co to je granát? Parchante. Ty Parchante, kdybych něco měl. Že bych se pomstil za tuhle drzost. Dalšího, to už mě nevidící. Ty šmejde. Dobře, nebudu šetřit náboje. Kde seš? Tak. A je klid. Si to tady trošku pozbírám. Granáty by se ti zachtěly. Radši nepolezu do toho ohně moc. Tak. Bože, no, stačí se dotknout toho ohně po mně. To nikam nevede. A jdu blbě.
Takže tudy. No, je dost. Jenže tady to taky nikam nevede. Ježišmarja, kde se tady berou? Oni místo, aby byli rádi, že přežili, tak mě tady vraždějí. No, tak tady to taky nikam nevede. Tohle ale taky nikam nevede. Tak přece jenom tam musím někam. Tady zase někam vylíct, tady to všude hoří. Tady nikam ne... Co je to tady na zdi? Nic. Tady nikam nevylezu. Tak tady se nedostanu. Proč je tady tato tma zase? Tady nic nebude. Nebudu si přihazovat na baterku. Ještě jednou to prozkoumám teda tady. Tady to hoří taky všude. Vypadá, že jo. Tady bych mohl do metra, ne? Tady jsou dveře. Tam bude zmuchlaný, tam ne, bude vejít z příčení dveře. Počkat, tady něco probliklo. A nemůžu teďka nahoru vyskočit. Co tam je nad tím? Je tam něco? Zdá se, že... Nevím, zkusím to. Já to bych musel mít normální chození. Tak. Vylezu. A nic. Co tady ty červený sudy? Co to je? To je asi automat na kolu položený, že jo? Vypadá to, že jo? Tady je nějaká věc. Nějaká ventilačka. Je to něco zbořeného, ale tamhle to někam vede. Aha. No ale tady mi uhořejí nohy, když na to vylezu. Navíc tam stejně nevylezu. Můžu tady? Ne. A podle mě bych měl tady někde vylíst. Možná ten automat s tou kolou, ale to se bojím. Ježišmarja, bude to mít nebezpečnější, když tady... než tady šašit. No. Ty vodou on vyskočí tak vysoko, no tak to nevím. To jsem teda nečekal. Tak teď už je to jasný. Jsem myslel, že tam v životě nemůžu došáhnout. Vidíte, se přepadnou ty pablbové určitě. Jsem pracně lezu. Já tam nevylezu. Ještě tam. Tady. Nejsou tady nikde? Vypadá, že ne. Zatím. Musím někam doručkovat. Tak, tady se pustím. Ještě pár úkroků. Dobrý. Check the subway map. Where does it lead? This branch feeds into the Washington Park lines. That's it. Tell Jenkins to get his men to the park and exercise extreme caution. Gerdu is there. Benton says he'll handle it. Doufám, že mi sem nedají toho Rhoemera. Protože mi nějak dochází náboje. Tam něco bliká. Já tam nechci. Zase bomba. Nebo že oni nedají s těma bombama pokoj. Mám s ní něco dělat. Řekl, že ne. To je ta, co byla tady dole, jak jsem ji deaktivoval, jak nebouchla. Díky tomu. Ani bouchnout nemusela a vypadá to tady stejně hrozně. Tak počkat, podíváme se radši sem ještě. Ano, blížím se k tomu čtverečku. To je tady. Potřebuji výbušninu. Granáta si stačit nebude. Takže si mám vzít tady tu bombu a odpálit ji u dveří, to je blbost. A proč mi to není, ale furt ukazuje, tak dobře, já k ní ještě jednou jdu. Ne, to mi prostě jenom ukazuje, že je to bomba. Ale to nemůžu hodit normální granát, protože co kdybych je neměl, tak bych to nemohl udělat. Takže tady ještě nějaká cesta, Ježíš, už se chce kecat. Leon, the tunnel's blocked.
The gas lines are ruptured. You'll have to find the gas main and close it. No, a ještě ke všemu je tady problém s internetem. Takže to bude celý zacukaný. A já s tím nic neudělám. Vidím tady červenou. No, i když vlastně udělám s tím něco. To vlastně vůbec nevadí. Akorát mě to vadí, že potom budu muset nahrávat tohle video. Takže to budu nahrávat půl dne. Kilobitů za sekundu 600. To je rychlost. Chvílema. No nic. Uvidíme. Takže já můžu pokračovat. Mě to úplně vytrhlo z toho, co tady mám dělat. No, tady samozřejmě jdu někam, kde kam to nikam nevede zase. Obvyklá věc, co dělám. Ženská mi něco zase řekla, že mám potřebu výbušniny, no, to je hezký. A já nemám. Musím si přečíst, jestli mi tady něco se nestalo. Nestalo, furt je mám najít. No, jenže kde? Tady to takhle krásně vede někam a přitom to nikam nevede. Hoří z obou stran. Tak, tady taky nemůžu doprava, takže já můžu leda sem. A mi to ukazuje furt na tu bombu. Teoreticky můžu zalíst tady za ní. Tam to nevede, tam to nevede. Tady mi chytne hlava možná, když proběhnu pod tím. Tak tam neproběhnu. Tady jsem přeručkoval. Já jsem přeručkoval od tamhle. Fuj. To ne. To nedělej mi tohleto. Ještě, že se tam chytil. On se chytá sám naštěstí. Jediný štěstí. Spa. Počkat, co bych přeručkoval někam jinam. Neměl jsem tady třeba... Tamhle nějaká místnost. Neměl jsem... Tam nepřeručkuju. A skákat nemůžu, nic nemůžu. Jestli nejdu na nějakou blbou stranu. No tady prostě můžu jít... Kdybych šel na druhou, tak tady skončím. No. Já musím leda sem. Tady se můžu pustit. A že bych to takhle tady obešel. Ne, tady to nejde obejít. Tak já zase nevím. Kde mám najít výbušniny? Tady, když tady tu bombu nechtějí, která by odpálila celý metro. A tady mi třeba nechytne hlava. Zkusím to tudy. Nechytlo. Tak, takže tady by mohlo něco být. Tady jsem ještě nebyl. Si na to vemu baterku. Mohl bych. Tady asi nikdo nebude. Tak. Můžu jít klidně po kolejích. Ježíš, nemůžu, tady hořejí koleje. No, a tady zase všechno hoří. No, tak co s tím? Mám najít nějakou bednu s explozivama. A to tady vůbec nikde nebude. Tady je bedna s explozivama, ale to není ta, co oni chtějí, ta je moc silná asi. Ne. Tu prostě nechtějí. Takže já jsem skončil. Tady mi to ukazuje šipku, samozřejmě na ty dveře. Sem mám jít, sem mám šoupnout nějakou bombu. Nemám třeba něco, co by bylo podobného v inventáři. Mám akorát granát, jo, který jsem mohl krásně dávno vyházet, takže bych ho neměl, takže by to s ním nešlo udělat. To je blbost. Musím se sehnat něco jiného, že ho tam takhle hodí. Já když kliknu jenom dozadu, tak se otočím.
na druhou stranu. No, takhle to tam hodím, bum, k ničemu to není. Jsem se lekl, že jsem to tam zapálil. No, takže já můžu jít akorát, já nevím, nikam. Akorát tam na začátek. To prostě nikam nejde. Nic tady nikde není. Bomby se tady válí po zemi. Ale ty, který potřebuju, ne. No a tady je akorát tato díra, odkud jsem vylez. Takže bych nějak přelez na druhou stranu, což je k ničemu, tam můžu normálně vylíst tamtudy. Takhle, takže bych šel zase dolů. Ale to je na nic. No a tady na mapě taky nic není. Tamhle je akorát ty dveře. No tak. Tak já nevím. Nebo musím odprásknout tu minu, tu bombu, co tam leží. Jenže když tohle to udělala jedna bomba. Ježišmarja. Já ji odprásknu. On to předtím sice nešlo. Ale už tady nemám co jiného udělat, jo. Takhle zblízka, jo, to je přece úplná blbost. No. Tak kdyby mi aspoň řekla, co to tamhle je vlevo nahoře. A to je konec hadu. Kde mám si ty bomby? Výbušniny. No. Takže já jsem tady znova. Na začátku levelu. Musím něco přehlížet, nebo nevím. Jdu. Jedinou možnou cestou, kam se dá jít. Nikam jinam to nejde, takže nemůžu nic přehlídnout. Poprčic. Ježi, kam střílí? No to je dost. Ale to nevadí. Asi tam dám radši pistolku, to je bezpečnější. Tak, jdu sem. A jsem to stejně všechno už prošmejdil stokrát, takže tady nic není nikde. Jdu sem veselé. Dobře, kontaktuji, odmáčknu to, protože už všechno víme. Tak, tady budou další nepřátelé. A je odprásknu. Asi neodprásknu, tady to bude. Tady to bude těžší. Tam byl ten granátník, oni se na mě vrhli. Tak nevidějí, že jsem tady novej. Já nechci tuhle zbraň. Tohle budu potřebovat pak, tady mi dojdou náboje, já si vemu tohle. Takže znova. Tady poběží tenhle ten hořlavej, na kterýho mi to zaměřovalo. Což ho takhle odpravím. Ho neodpravím. Prostě musí umřít sám. Vlastně. Tak. Teďka vlítnu sem, oni mi nic neudělají, protože jsou tupí. Tak. Je to. Vymalováno. Náboje jsem si vzal, vylezu nahoru, tam si vemu ale jinou zbraň, protože tohle bych trefil prdlajs. Si tady vemu tohle. Odmáčknu to kecání. Tady odprásknu toho granátníka, který má vestu. Kdybych ho trefil do hlavy, tak by bylo hned po něm, ale já nevím, jestli to mám riskovat. Granátník, který má vestu, jedinej se tam bojí. Takže já tam prdlajs vidím. Granát. Granát.
Košic. No ale už bys mohl umřít, ne? Došly náboje. Musím vzít něco silnějšího. Tak. Vyřešeno. Tady se ještě porozhlídnu, jenže tady už jsem se porozhlížel minule, všude. Jsem nevěděl kudy kam. Vylez. Tak. No. Všechno hoří, nikam nemůžu. Takže jdu sem. Mohl bych možná nabít. Tak. Sem. Tady musím vylíst. Tady problikne ten polygon. Jakože by zatím něco mohlo být. Tady vlevo. No, to je jenom asi oheň. No, takže tady taky nám nemůžu. Takže vylezu tady na hořlavou bednu. Vylez. Tak. A já vyskočím nahoru. On tady na mě čeká. Brze. Tady to jinam nejde. Kde ještě kdo? Tam prostě číhá, ho nemůžu trefit. Tu hej. Dobiju náboje. Tak. A tady můžu zase jenom sem. Takže jdu sem. Tak, se rozhlídnu. To moc neuvidím teda. No a tamhle dojdu. No to je celý, tady se prostě jinám dát jít nedá. Tak aspoň si poslechnu, co mi ta ženská řekne. Tak já jdu normálně takhle, jediným směrem, kam to jde. Pustím se. Ještě někdo bude. Tak, co mi řekneš? Check the subway map. Where does it lead? This branch feeds into the Washington Park lines. That's it. Tell Jenkins to get his men to the park and exercise extreme caution. Gurdu is there. Benton says he'll handle it. Tak nevím zase nic, ale vypadá to, že mi nic neřekla. Jenomže mám jít k těm. Tady k těm řížím. To nikdo nebude, doufám. Tak. No a tím jsem skončil. Tady vypadá, jako, že mám někam jít sem. Ale teďka mi něco řekne. Si to trochu nalás. Leon, the tunnel's blocked. The gas lines are ruptured. You'll have to find the gas main and close it. Něco s gasem mám najít. Gas explosive, jo, nebo co? To je dobrý, no. Mám něco najít. On to vím, že mám najít. Ale kde? Kde to mám najít a nekrást? Já bych to klidně i ukradl. Tady prostě nikde nic není. Tady v kolejích žádný explozivy nejsou. Kde by to ještě mohlo být? Prostě v nějaký místnosti to musí být, ne? Tam nebudu chodit, tam nic není, akorát... No tady všude to hoří. Nikam se nedostanu a mám najít explozivy. Tak já ne, já jsem asi slepej, tady to někde určitě je. Tady nevím, ta bomba, ta je tady jen na okrasu. Když do ní střelím, tak mi failne mise. Se podívám sem. Tady je taky prdlajs. Tady dál nemůžu. Tady můžu se skočit, naskočit. Tady ale nic není. Ale ono tady možná něco bude. Asi radši vám baterku, abych nešláp nikam, kam nemám. Pane bože, ono tady... Ono tady fakt něco je. Shutting it down.
vypnul jsem plyn. Tady v té tmě to bylo. Ten vypínač, hlavní uzávěr plynu. To si ze mě dělají srandu, ale. Ježišmarja, tudy ne. No, tak já jsem vypnul nějaký plyn někde. To bylo jenom tam, že to hoří, nebo co, to jsem zvědavý, co tam bude teď. Či tady jsou všude samý plameny. Někdy vypadá úplně stejně. Já jsem to vypnul někde jinde to muselo přestat hořet. Nebože, já už myslel, že jsem se někam dostal, já jsem zase furt, tady to taky všude hoří. Musí být někde logicky, kde vedlo nějaký potrubí a kde to hořelo. Jsem to tady vypnul. Tady to všude hoří, kde jsem byl. Že bych musel zase zpátky, to snad ne. Tady to hoří furt stejně, že jo? Že by najednou to přestalo hořet tady na nějakým rohu, to je úplně divný. Počkám. Nemůžu tudy náhodou projít. Já to nechci riskovat. Jak to tam vypadá? Stejně nikam nevede, ne? No, vypadá, že ne, tam radši nejdu. No, tak podle mě hleda, že bych musel zase dolů. Jsem sice úplně nechtěl. A navíc já nevím, kudy dolů. Ale nový objektiv mi to nedalo, že jo? Ne. Hlavně, že nemám poškodit bombu. Já odsaď neslezu. Když tam není vidět, tak to se nemá dělat. To je blbost. Je kravina, musím zpátky. Víš, abych mohl skočit tady dolů, takhle. Zkusím. Žiju. Dobrý. Jo. A teď ještě, jestli to k něčemu bylo. Tady ten modrý sloup, to je asi ten plyn, nebo já nevím. Teď už tady nikdo nebude, tak já si vemu baterku, ať na to vidím. Nevím, jestli je to gaz. K čemu by mi to bylo? Co je zase tohle? To je něco úplně skrytýho ve tmě. Pane bože, co je čtyřka? Výbušniny, které potřebuju, schovaný ve tmě. No to si ze mě dělají srandu. A proč jsem teda vypínal ten plyn? Asi by to tam všechno vybouchlo, kdybych to udělal bez toho. Pane bože, tak to jsem teda nečekal, že tady musím chodit takhle s baterkou a hledat tady v kolejích schovanou C4. Takže tím jsem jako vyřešil ten objektiv. No jo, opravdu, že jo. Tak to jsem teda nečekal. Teďka spadnu někam do ohně a budu to dělat celý znova. Konečně můžu jít tam, kde už jsem dávno byl. Tam to plantnu, odprásknu to. A dostanu se snad nahoru, konečně tady z té zdemolované stavby. Čekat. Ale tamhle vidím. Odsaď to tam vidím. Ale já tudy asi nevylezu. A ani to zkoušet nebudu. Nahoru bych chytnul a co potom. Radši osvědčeným postupem, takhle hezky. Tak. Tady se pustím, tady už to znám naspamět, že jo, hlavně ne do ohně. Tak. Tady to nastražím. Možná bych si mohl vzít do ruky něco, co mě ochrání před něčím, kdyby tam vylít nějaký nepřítel nahoru. Tak.
jsem to podmenoval. 3, 2, 1, 0. Fuj. To je hodnej. Kam běží? Jo, k bombě. To jsou hajzlové. Já myslím, že jsou hodný. Nehodný jenom jeden. Šmejdi. Chtěli ho zabít. No tohle to objevování nepřátel, na to se musím zvyknout. Ani se mě tak vyděsili, že ani nevím, co po mě chtěla. Eliminovat Remra. A co tady s tím? Už si s tím poradí, doufám. Asi dobrý. No, dobiju. Evidentně mi nezahazuju nedostatečně naplněný zásobníky. Co zase se jí nelíbí? To nemůžu. Já jsem to odprásk jenom, aby vyběhl tenhle ten blboun. No ale tam musím. Jak vypadá mapa? Mapa vypadá tak, že tam nikde nevidím nic. Jo, možná tamhle nahoře. Vlevo nahoře. Tam se mám dostat. Dobře, takže po kolejích, jo. Takže tady. A tam. Tam se nedostanu, ale tudy to půjde. Nebude se nepřátelé někde číhat, ohořelý ještě. Co zase chce? Já tady nemám skok, já můžu jenom padat. Není tady za mnou něco? Jaký bonus? Ne, tady bedna. Kdybych měl baterku, tak bych tady možná našel skrytý věci v těch kolejích. No, určitě teďka ne. Tak. Radši pryč. Zhasni. No, tak. Já se obojím. Tady nahoru. No, já musím jít na bednu, abych měl šanci šlápnout tady do vohně. Ježíš, on tam číhá. Já ho nemůžu zastřelit. Ho netrefím, sakra. Já musím vylíst před čumák. Jseš pomalej. Co je? Doufám, že mě nezmizel. Už jsem se lek, že je po mně. Ale jsem neeliminoval Remra. Připsat. Takže druhá mise za mnou. No jo, jdu do třetí. Main subway line. Já se z toho metra nedostanu snad nikdy. Tady už zase funguje metro. Tam jsou nějaký nepřátelé. Já mám málo nábojů. Co to tady je za bedinku? Potřebuji náboje. A ne vestu. Vidíš mě? On mě asi vidí. Jenže já ho odprásknu. Já ho snajpnu. I parchante, počkej. Ježišmarja, ještě jsem tady se připravoval, jinak by mě to rozjelo. Takhle ne, takhle si to přiblížíme. Kaž hlavu hezky. Tak. Takže si zase vemu něco normálního, no tohle je tak najednou nepřítele. A cože tady mám dělat? Musím někam do bezpečí. Tady to vypadá bezpečně. Sakra, tady to moc bezpečný nebude. Celkově. No jo.
Aramova mám sejmu zase. Ty jsou dobrý. Tak to tady sejme samo. Kam mám ale jít? Nevím. Prostě někam, abych vylez nahoru. Takže asi tamhle, já koukám tím směrem. Dobře, tak kde něco jede? Tady. Takže já hned zatím vyběhnu. Bych mohl stichnout ještě sem. Tak. Ne, nahoru. Tak, dobrý. Vždyť já tam nemůžu. Ježkovi zraky, tak já tady riskuju život, já tam nemůžu. Jak se tam mám teda dostat? Tam se asi dostat nemám. Bych měl se dostat na druhou stranu. Dobře, zkusím to na druhou stranu. To vemu tady za tím metrem, tak tamhle jsem se objevil. Nevím, jak se mi to nezdá, no. Mě to vypadá úplně stejně, tady byl aspoň ten nepřítel, takže asi mě měl nalákat, abych šel za ním. Tamhle je další, jenže asi tady nesmím zdržovat. A není sám. Tak. Sejmul jsem je. Ještě mi dají nějaký náboje, zbyly mi dva. Mám jich 38, no to není moc. Tady bych mohl do bezpečí trošku. Mě k ničemu. Musím do akce. Aramov. Do pručic. Jak to žijelo tak rychle? Nevadí, ale aspoň už vím, jak na to. Stejně by mi došly náboje, ale ještě jsem to mohl udělat. Tak jsem sakra, teď nevím zase kudy. Sem. No, tady musím sejmout tamhle toho páprda. Tak, připravím se na to hezky. Zamíříme. Odpráskneme do kebule. Tak. Musí tady toto. To je osvědčená zbraň. Projeď, hned vyrazím za tebou. Já myslím, že bych to stihnul ještě tamhle za ten druhý, no. Ale ne, to vemu takhle a vemu to tudy. Jo, za ten druhý to nestihnu, protože on tady má traverzu. Za jízdy ho sejmu, tohle taky. No, mohl jsem to vzít rovnou tam, ale ne, já radši počkám. Nebudu spěchat. Nebezpečí. Tak. Já si nabiju. Aramov. Takže on má se vestu, sakra. Tak. Tři náboje, to není moc. Já bych ho odprásk tímhle. Jenže já nevím, jestli on tam ještě je. Je tam? Je? Doprčic, ne! Já jsem chtěl mířit. Krucinál. Je tam? Už tam není. Už mi to ne... Už mi to nezaměřuje. A já bych tam... Doprčic, co dělám? Je tam stejně asi neviděl, ne? Takhle si to dám, přiblížím to, to je maximální zoom a nic tam nevidím, no, takže to mi je na nic. Tak, musím zase ručně na to. Nechám si ostřelovačku, já vím, že ji mám v ruce. Třeba ho sejmu i takhle bez míření. Asi ne. Proč nic to nedělej. Do hlavy, tu nemáš armorovanou. Dobře, kolize, dobrý. Jsem čekal, že trefím sloup, sakra. Teď pojede nalevo něco, že jo, to je nebezpečný. Radši trošku počkám, tak. Ukaž se mi.
Má pistolku, jo, to na mě zkouší, to si říká gangster. Radši dobiju, pozbírám tady věcičky. No to asi nebude gangster, to bude terorista. Jak to vypadá s tím Aramovem? Tamhle někde je. Takže to musím se proběhnout. Moc daleko. Hlavně ve tmě, tam nevidím vůbec. Doufám, že mě to nezajede. Tak, mohl jsem jet běžet teda teďka levou stranou, ale radši to nebudu pokoušet. No je to podle mě i bezpečnější, když ten vlak jede dopředu, tak běžet za ním a ne tady proti tomuhle. Teď bych tohle pokoušet mohl. Nevím, jestli to bylo úplně nejlepší. Ale jo, bylo. Tady nalevo něco bylo, já jsem to minul. Prčic. Fuj. Tady byl. Už nebyl čas měnit zbraně. A tam nalevo, to byl asi jenom nějaký výklenek. Tak to byla rychlá mise teda. No. Na rozdíl třeba od první. Washington Park, konečně jsem z metra pryč. Leon, I'm on my way to the park. Pat Benton sent a team to pick up Mara Aramov. I left her wounded and unconscious in the 5th Avenue tunnel, but chances are she's already on the move. And if he hasn't alerted FEMA, he better do it soon. Romer is going to trigger the main viral device whether or not the government meets his demands. Did you get any information on the operations in the park? Tell Jenkins the smaller viral bombs are hidden throughout the park. Gurdu has the main one. Logan, this is Benton. I have a mission redirect. Jenkins' team has been eliminated. I'm putting you on located recon. Benton, what's going on? CBDC's getting slaughtered. We need you to track down the viral devices and provide covering fire while CBDC agents come in and disarm them. Copy that. I'll give them cover as long as I can. Leon, how much time till the main device detonates? Less than an hour. Okay, let's do it. I've set the pickup frequency for your beacons to 947. CBDC is standing by. Tak, tady nevím teda. Tady nevidím nic. A s tímhle uvidím ještě větší prd. Takže co bych si tam dal? Kdyby mě aspoň dali 10 nábojů, 3 náboje, ještě lepší. Zkusím tohle. A ještě jsem na pokraji smrti. Aha. Memoriál. Tenisový kurty. Takže jdem na to. Počkat. Si nepřečet, co mám dělat, jenom jak to tady vypadá. Najít a disarmovat 4 bomby. Disarmovat, jak se to sakra řekne česky. Když chci zneškodnit 4 virální bomby. Jo. To je virální bomba. A mám dorazit na memoriál. Tak já mám jít tímhle směrem. A bylo by dobrý, kdybych tady našel nějakou bed. Teď jsem teprve... Já mám nula. Teď jsem si teprve všimnul toho, že on i zaměřuje jako... Že to trvá. Než tam naběhne ta zelená čára. Já jsem střílel hned. Jsem zmáčkal, hned jsem střílel. Takže asi musím počkat, až on pořádně zamíří. Pak to má teprve smysl. No já tady musím teda někde najít něco, protože tady nemůžu být takhle mrtvej. To mi tady nic nedáj. To je popelnice větší než já. No nic mi nedaj, no. Dobrý. Tak mě tady popravte, klidně. Někde něco? Jak to tady vypadá?
Hele, nějaký nový náboje jsem dostal. Podívám se, jestli nemám nějakou novou zbraň. O, nějaká nová ostřelovačka. Dobrý, no, ale nic moc. Sem tu brokáru. Budu doufat, že to moc daleko nedodoufám, teda si myslím. To je něco bliká. To je asi ta bomba zase. Ty mají takovou tendenci blikat na radaru. To nechci, ukrok chci. Nebude tady někdo? Na radaru nikoho nevidím, ale to neznamená, že tam nikdo se neobjeví, že jo? To už známe. Takže ta bomba nepřestane blikat, pak mě tady... Fuj, jsem se ho lék. Zneškodní to, tam je... Jsem to tady vyčistil. Ale měl jsem plný gatě teda. Vy nemůžete tohle dělat, než mě tady vyděsí tenhle ten. A pak zase... Za sebou tam přiláká tři další. Je strašný. A tady nikde nikdo. A jen co najdu bombu, tak je to tam plný zájemců. Takže by mi dali nějakou bedínku třeba s těma neprůstřelnýma vestama, kterýma tolik plejtovali na začátku. Už vidím bombu, a když to zase bude, ale tentokrát se na to musím připravit, sice nevím, jestli to nějak jde. Bomba, no tak tady na otevřeném prostranství, no to je pěkný teda. Bude možná moje smrt. Tak kde jste? Pojďte. Naštěstí oni střílejí do něj. Ještě. Takže to, tomu to trvá. Aspoň, že to přežil. Kdyby stříleli do mě, tak už jsem asi tuhej. Když mám nula. To ještě nezneškodnil. Panebože, mu to ještě nezneškodnil. On se umí i bránit, no to je zázrak, to teda většinou tam tyhle ty postavy stojí, či umějí a nechají se zabíjet. A tenhle dokonce někoho odprásk sám, tak to se teda divím. A mně docházejí náboje teda. Musím přesedlat na něco jiného. Já nevím, proč mi tady dávají 150 odstřelovače, když tady k ničemu nemám. Pistolka, tak to ji asi použiju. Ta moje byla lepší. Takže se tam vešlo víc nábojů, tady tam má jenom 10. Teď nevím, jestli jdu správně, ale šipka ukazuje tam. A tam žádná cesta nevede. Nevede, tak se budu muset tady podívat, jestli tudy. Vypadá to, že asi... Asi ne. Sakra. Ne, asi jo, tamhle jsou ty čtverečky, ještě dva. A tamhle to vede nějak někam... Do slepa. Tak já půjdu sem. Já nemůžu přežít přece celý level bez vesty. To ani já takový agent. Hele, bedna, konečně bedna. Granáty, ne, pane bože. Na co granáty, já je nechci. Chci vestu, rozumíte tomu? No, ještě tady začne lejt. No, tamhle už vidím bombu.
A já to tady ještě prošmejdím, třeba tady najdu něco, ještě druhou bedínku. Můžu jít rovnou tam, asi můžu. No jo, našel jsem druhou bednu. Teďka. Je to tam. Já žiju, já to možná i přežiju. Tak tady bude největší přestřelka, to je nějaký velký prostranství. Ještě nějaký náboje by to chtělo. Ale to už tady hledat nebudu, to tady možná nebude. Tady jsou nějaký nový zbraně, takže možná do těch bych to dostal, ale nebylo tak všechno, kde to je tady. A teď mi zabijou toho pápardu, který mám chránit, ne? Chtěl bych si vlez takhle sem nahoru. Tě vůbec nezabijím, nebo co? Co je? Mě ho zabili, že jo? Oni ho zabili. Tak co to mám za plivátko, pro boha? Cože? Co to je? Au? No tak on mi na něj zamíří, ale nemíří na něj. Protože se nemůže tolik otočit. Jak já mám vědět, jestli on na něj skutečně míří nebo ne? Jsme se zabili oba. Teď už vím, jak na to. Tak, vyšmejdi. 9 nábojů, to je víc než 7, takže jdu. Nechám si tohle, to je aspoň učiní na ně. Co tady s tou sochou, že je taková... To bych jí odprásk. A to můžu vyskočit, to je sice hezký. K čemu mi to je? Asi k ničemu. Ale mohl bych na ní hodit granát. By se určitě nic nestalo zase, ale zkusit to můžu. Tak. Měl bych to spíš chtěl hodit nahoru, ale no, asi by se taky nic nestalo. Ale nějakou snahu jsem měl. No, takže asi zase musím vzít tohleto. Cestou si teda vemu, už nevím, kde to bylo, ale ta Vesta. Sakra, kde je ten východ? Tam přece byla zeď, ne? Tímhle směrem. Takový hnusný počasí, já teď nic nevidím v tom, to je hrozný. Tady byly granáty, ty tam můžu nechat. To vemu na druhou stranu. Tam bude ta Vesta asi někde dřív. No, bombu už vidím na radaru, ale já nejdřív si musím pro Vestu. Já to sice přežiju, ale zase to nepřežije on. No. Tady to není, tak tady v tom rohu to bude. No já už to vidím. Tak dejte to sem. No 9 nábojů, to není dobrý. Si musím naučit takhle otáčet. Možná mi to k něčemu bude. Kde? Kam je to? Kde jsem, jo? Co to je za blbost? To je asi ten hlavní cíl, ale já teďka hledám bombu, ta bude tady v prostředku. Tak. Nepolezu nikam nahoru, budu tady stát u něj, ať střílej radši do mě, že oni budou střílet do něj. Tak, kde jste, vyšmejdi? Dvodo. Žije. Dobrý. No já mám 2 náboje. No. Toho posledního už neochráním. Já to tady s těma flusátkama nedám. No, co si na ně vemu? Hleda tohle, no, to je to nedopadne dobře. Takže na tenisový kurty teďka musím rovně.
cestě nebo po trávě? Po cestě samozřejmě. Ale po trávě by tam mohla být bedna, ale já tomu nevěřím, že tam bude nějak počkat. No, jsem vyžral. No jo, to je tudy. Co chce? Jsem fakci, nerůž. Tamhle je něco červeného. No už jsem zase skoro mrtvej. To možný. Já jsem tě moc dobře viděl tam nahoře. Tebe jsem neviděl teda. Tak. No hele, Night Vision Rifle Bullets, cože? Náboje pro noční vidění, jo? Co to je za blbost? Je to sem. Shotgun. Tady se podíváme, co jsem to sebral. To nic nevidím. Nějaký noční vidění. Akorát tady mám 7 nábojů, to je fajn. Ale stejně nebude stačit. Tak, bych potřeboval zase tu vestu nějakou. Kdyby se uráčili mi dát, bych se vůbec nezlobil. Tam jsou zase nějaký nepřátelé. Proč nic? Co když budu tentokrát potichu? Bude musí tady odstřelovačku a tu druhou, ta bude třeba lepší nějaká. Proč se mi přejel? Tak. Kde je? Ještě on tam není? Tamhle. Jo, on je takhle hezky vidět, aha. Parchant? Co to měl znamenat? No. No prčice, ono jich je tam víc. Co tam dělají? Oni se asi zbudějí, když je budu popravovat po jednom. Jo, takže ty jsi zlej. Dobrý, to byli zajatci. Checkpoint, takže žiju. Všechno v pohodě, ale jsem skoro na mrtvej. No. Ale žiju. Abych si měl asi předělat tu zbraň, nebude tady někdo ještě na dálku, bude. Nevidíš mě, nevidíš, je to dobrý. A tě nemusím trefovat do hlavy. Čekat a počkám, jestli proto dojde, že hezky. Tak, to je parchant. Fuj. Co to tady dělají na mě? No, tady hledám nějakou bednu. Do nikde nic. Já jdu na ty kurty, aspoň je oberu. A měli aspoň brokovnice, ne? Nebo něco takovýho. No. Co tady ten? Pistolka. Brokáda. Musím to vzít ještě tady druhou stranou, jestli tady někdo nezapomněl bednu. Střelovačkou tady si takhle nebudu chodit. No už mám 17 nábojů, už to jde. Tady sice už nikdo nebude. Až tady. Tady šetřej s těma bednama tentokrát. Tady nějaký zelí tady roste, nebo co to je? Ty tulipány, kytky. Parchan. Tamhle nahoře taky, ne? To musím udělat potichu. Nebo nahlas, ale prostě z dálky. Tak jaký je rozdíl v těch? Tadle mi přijde lepší.
Ale tam ta je na noční vidění, jo. Jo, tak to byly ty náboje pro tuhle tu ostřelovačku na noční vidění, už to chápu. Tak myslím, když zabiju tohle, zbudím toho nahoře. A myslím, že jo. To přiblížím jenom takhle trochu, nebo ne. Tak pojď. Ty zase to přežil. Jsi mrtvej. Je to rozjížděcí. Ty jo, to. Asi měl vestu teda. Protože tuhle to přežít. To se jen tak nevidí. Tak. Já mám taky ostřelovačku. To jí teda moc nevyužil. Co to tamhle nahoře? Taký radar nebo co? No, asi radši zase vemu něco jiného. Třeba tohle. Tak, já už jsem tady, ne? Nejsem. Já tady ještě nejsem. Nějaký bludiště. Tady mě ještě budou otravovat. Ježišmarja, bludí. To plížení mi nějak nejde. Tamhle někdo byl. Už tam není. A nebo aspoň nevidím. Až zle. Já se tady plížím a on mi to všechno zkazí. A radši tudy nepůjdu. Tam to okolo. Nevím, jestli brokovnice na tohle bude úplně nejlepší. No, dva náboje. Hlavně, že je po něm. Zase měl ostřelovačku. Co to tady je? Cedule. Tak jdeme. Nebude tady bedna. To je takový růžek. Dá se tam jít? Dá se tam jít? To je asi už to bludiště. Bude slepá chodba, že jo? Není! Kra. Našel jsem někoho. Já je nechci nacházet, já chci být tady v rohu někde se schovat. Tak, dobrý. Žiju. Podívám se, kde jsem. Skoro v prostředku bludiště. On mi stejně nic jiného nezbyde, než... Asi já půjdu tady po hlavním chodníku, i tady neblbnu. Nic nevidím. Tady někoho vidím. Tam vlítnu. A sejmu ho. Tak. Já dal mi brokovnice. Vyšel tady bokem, možná bych tady nějakou bednu našel, takže já tady tudy asi půjdu. Že tady taky můžu najít smrt. To je asi pravděpodobnější. No, prdlajs. Se nedají vůbec nic. Tak otázka, jestli tam mám chodit. Tak se chodit nebudu teda. Je tam takhle zakuklenej. Asi já to vemu. Granát bych mohl zkusit, ale radši to dělat nebudu, tohle. Umřel a pak zařval. Zajímavý způsob. No, pět nábojů, to už je na prd. Svému tohleto. Zase nějaký nový cedule. Kam tohle to vede? Jsou schody. Já rád bych někam zahučil. Už jsem tam. Nebo jsem v prostředku teprve. Už jsem skoro tam. Ale nevím, co se bude dít tam. Asi moc hezký to nebude, že já to vemu radši takhle stranou. Možná to vemu ještě pomalu. Zase tohle už není. Sraz je. Tady na mě někdo vybafne. Určitě jo. Tady nikdo nebafá, ale tam nejde. Tady je víc.
Doprčic, doprčic, utíkej, on má vestu. Nechal mě bejt, doufám, že mě nesleduje. Tak ty parchante, s vestou si na mě budeš zkoušet, jo. Nikoho nevidím. Čekám, to asi to takhle zmenším, ten zoom, ať... Co pak to tady máme? Trošku ho vyplaším. Lavička, tu si ve vestě neměl, no. Sice jsem vyplejtoval takových nábojů. Tam se někdo plíží. Ne, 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 jdi dál, jdi pryč. Nemůžu tady stát takhle. Sakra, oni jdou po mně. Já myslel, že tam budou stát jak... A čekat na smrt. Vlaky do hlavy. Sice poprvý uhnul, ale po druhý už mu to nevyšlo. A se mi to furt odvírá s tím maximálním zoomem? Neodvírá. Jsou mrtvoly, vypadá, že jo. Ježiš. A jeho beru. Hele, už jsem trochu živej zase. Sebral jsem mu vestu. Asi proto, že jsem ho střelil do hlavy, tak jsem ji nezničil. Teď jsem si mohl, hele, ten tam má taky. Jsem si mohl oblíknout. A tamhle někdo bude. No jo, no jo, no jo. Já si tady vylezu na hlavičku. Jestli to jde. Nejde. Sakra. Co je? Jak to? Já jsem je chtěl potichu, hezky pomalu všechny oddělat. Co se jim zase nelíbilo? To tam mám vlítnout a všechny vyrazit. Ukažte mi, co je tady parametr failet. Nemám zabít žádného člena strike týmu. Nepoškozit bombu. Všechny bomby musím pod 20 minut zneškodnit. Ať už jsem všechny zneškodnil, ne? Nebo tam zbývala ještě jedna? Myslím, že jo. Myslím, že všechny. A nemám poškodit nějaký zase nějakou věc. Já nevím, to skončilo samo. Každej jsem tu hlavu. Tak, tentokrát se nebudeš rozbíhat. Kde jsou ty dva? Teda ten jeden s těma dvouma. Popelnice tady překáží v mý taktice. To tady není už. Už je udělaný. No. Tamhle mám čas. Jo, mě došel asi čas, sakra. No tak tady nesmím. Jsem hledal ty bedny, který jsem stejně nenašel, že prostě to proběhnu, všechny vykosím a je to. No to 7 minut. Tady s váma nebudu patlat. Zabiju. Já vím, že tam seš a nebudu se tady s tebou tě tady obcházet a řešit. Jsem vlítnu, seberu ti, co máš, a hotovo. Jo, ty tady budeš nahoře otravovat. To je pohled. A teď jsem ho trefil, teď jsem se zatočil úplně dozadu za sebe. Tak. Tady je sakra nějaký východ. Tady je chodník, tak jdu po chodníku. A tady už vím, že nemá smysl. Vůbec chodí do nějakých tajných chodeb nebo bočních chodeb. To zčuměl, co? Když to ještě žiješ. Tak. Tady prochází a najednou je po něm. To nečekal. To mě překvapilo každýho. Tak, jsem tady.
Kolik mám času? 6 minut. Já bych je potřeboval na dálku oddělat, asi nebudou zlí. Já mám 0. Si potřebuji z nich. Ale teďka mám víc času. Prčic. Mě asi vidí, takhle běží po mně. To není dobrý. No tak to musím ostřelovačkou do hlavy. A nebo prostě ostřelovačkou. Že on si tam stoupne. Tímhle automatickým zaměřováním nedostanu toho Parchanta. Protože on mu nemíří na hlavu. Jo. No teď už ho netrfím do hlavy, se rozeběhne. Možná, kdyby šel jako proti mně. By to šlo. Abrihy. Cože to teďka potřebuji za zbraň? Normální pistoli, protože teď budu oddělávat. Nebo brokovnici. Zase nemusím tolik spěchat, když už jsem to skoro měl hotový, jenom jsem prostě měl hodně málo času. Teďka mám dost. Tak, tady to vyřeším brokovnicí. Hezky odlítávají. To je dobře udělaný. Nebude tady v tom labirintu, někde nebude. Nějaká bedna. To bych chtěl moc. Sakra, zase jsem ztratil směr. Tady je chodník. Takže hezky po chodníku, 11 nábojů, to by mělo vystačit na to projítí toho labirintu. Úplně v pohodě, tady někdo měl být, ne? Nebo až jinde? Evidentně jinde. Netrefil ses, ale za to já jo. Tak. Tak kde je někdo? Už se začínám nudit. Jenom jednoho, toho tamhle na mapě ho vidím. Doufám, že nejde po mně. Tak teď mám celých 6 minut na to, abych si tady, se tady vyřádil s těma mamlasema. Nikoho nevidím. To neznamená, že tam není. No prčic, to nebylo dobrý, to nebylo dobrý, zase jsem to udělal blbě. Já jsem je tam ale neviděl. Oni mě nebudou pronásledovat, že ne. Se bojej. Bojíte se, co? A máte taky čeho? Trefím krásně do hlavy, abys mi nechal celou vestu. Schválně uvidím, jestli to bude tím. Sakra, zmenším ten zoom, nebo to tady s ním plave. Ne, to jsem nechtěl, to byl omyl. To už jsem chtěl. Počkej, neblbni tady. Tak, já si to zkusím vzít. Ne, tak to vůbec nemá smysl, prostě dáme to půlku. Ještě kousek. Kdo že tam po mně střílíte, mě nemůžete vidět. Nehodil tam granát? Co jsem tam zahlí takovýho? Chyba kolizí, tak jsem to chválil. Do hlavy, tak. Za chvíli mě zaměří. No, trochu jsem to schytal, ale dobrý. Tady si doplním. Je tady ještě někdo? Vypadá, že ne. Otázka, jestli tomu mám věřit. Tady možná někdo vyběhne, tak asi na to vemu něco na blízko. Ještě 5 minut. No jinak, co to tam ještě mám zatím? Ještě něco mám splnit. Hele, bedna. Když jsem všechny zabil, tak tady je bedna. Náboje, no to je sice hezký. A co se tady děje, sakra? Objektivy. Ježíš, já ještě nezničil tu poslední bombu. Aha, ona bude tady zatím, dobře. Dobře.
všechno v klidu, 20 nábojů, to bych mohl tímhle ochránit. Ta bomba bude, ona tady není, ale má být někdy zatím, sakra. Prčit, co to je? Jaká vopičárna tady. Musím jít zpátky? Ale tam žádná bomba není, ne? Ježíš, ona je tamhle. Ono mi to nezapočítalo. Tak teď už to zase nestihnu. Před tím bludištěm. Pane bože. Kolik mám času? To nestíhám za 2 minuty tam. Možná bych to stihl tam a zpátky, ale ne ještě s tím, abych tam šel s bombou. Nebo možná stačí zneškodnit tu bombu. Co teď děláš? Do toho času. Padni. No, uvidíme. Ale proč mi to teda neukazuje ten radar na tu bombu, ale ukazuje mi to na ten... On mi to asi celou dobu vlastně ukazuje na ten cíl, co už jsem říkal. A ne na ty bomby. Tak kde jsem teďka? No tady má být bomba, jo. Tak to ani vůbec nevím. Tady nic takového nevidím. Možná musím vylíct nahoru. Tak když tady není ani na mapě, tak jaký pak mám najít, jo? To teda nevím, to je radar. To je byla ta bomba, jo. Aha. Leon, connection's complete. To není bomba. To je tamto druhý. File and see who he's been using as trigger man. I'll bet these bombs are set with a backup mobile detonator. Jak další věci mi to tady přidalo? Jednu bombu, furt. Eliminuji nějakého triggermana. No tak to už nedám. A co ta mapa? Ukázalo se tam něco novýho. Jo, ukázalo. No, v bludišti. Teď já musím nějak slíst. Slezu prostě takhle na to. Tak. Něco v bludišti se tady děje. Teď už jsem byl 100krát. Asi tady musím někde někam zatočit. Kde jsem? Těsně předtím. No, teď jsem tady přímo. A nic tady není. A ani nikam nemůžu. No, to nic neukazuje na radaru. To je pěkný teda. Tady mám takhle naslepo hledat, jo. Někde ještě přede mnou, to není tady. Někam sem. Bedna. No, zrovna nepotřebuju. Já to nedám. Tam něco bylo. Už jsem zatím, ale. Tak to jsem v háji. Tady nic není. Tady nevidím. To je možná ten čtvereček jenom, že je to v tom bludišti někde. Ne, že by to ukazovalo přesně, kde to je. No, tady to nikde není. Sakra, to je průšvih. No, už jsem tady na konci, no. No tak to jsem hájí. Makros. Aizle jeden. Zajmul jsem Makrose. Mm-hmm.
That's where the main viral bomb is. No, teď se dozvím, kde ta bomba je, no to je pěkný, no já nemám čas. 30 sekund. A můžu jít jenom takhle do exitu. Tam to stejně nestihnu. Tak jsem namydlený. A ani tam to nestínu. 6, 5, 3, 2, 1, 0. No, aspoň mi to napsal, že je to nekompletní. No, tak nevím, no. Všechno jsem vyřešil. Tu bombu už mi měli ukázat. No, a teďka tady mám jako co? S takovým malým časem dělat. No, najdi poslední bombu. Tam může být klidně někde na začátku, jsem ji třeba přehlíd. No, a to teďka už neudělám. Ale dá restartnout celý level. Teďka už to totiž tady neukazuje ten čtvereček, že ne? A když odejdu pryč. No, tak tady už to neukazuje. Čtvereček je jenom tamhle ten memoriál. Tam ta bomba není. Tam je exit. No, já mám najít tu bombu. Podle mě si nebyla tamhle v té slepé chodbě. Vedle sochy nalevo. Tam, nevím, tam myslím, že jsem tam nešel. Je to smůla, to už nejde. Takže lidé restartnou celý level. No, takže tím jsem teďka skončil. No ale někam jsem se dostal, trošku jsem si to zahrál, naučil jsem se to, trochu teda. No, ale vadí mi na tom akorát trošku to ovládání, že jo, ale to je jasný, že tyhle starší hry budou mít to ovládání všelijaký. Protože já běžím dopředu a teď chci jenom běžet doleva nebo doprava. A tohle jenom běžím doprava, tohleto. Aby se měl správně zastavit a jenom se takhle točit. Tak to mě tam trošku maté. Potom mi přijde blbý to, že když já zamířím na někoho, na kterýho nedošáhnu, tak on na něj jak to tak nějak napůl zamíří. A míří na něj. A když já střílím, tak ho netrefuju prostě. Takže sám musím nějak zjistit, jestli on na něj došáhne. A přitom, když jsem střílel tou pistolkou, tak on kolem hlavy takhle zamířil někam úplně dozadu za sebe, úplně v pohodě. No. Ale jinak dobrý. A super filmečky. Co mi líbilo, že jsem tam mohl zdemolovat celý metro. To bylo parádní. Takže bych si to mohl zahrát ještě. No jenže to bych musel restartnout celou tuhle misi. Ale to nevadí zase. No takže zase příště. Nevím teda, jestli u téhle hry. To uvidím. Ale u něčeho určitě jo. Tak čau.